Dinosaurus z křídy. Nedaleko za rohem jen kousíček, kreslením se baví králíček. Tohle je náš dům a tohle je dům panda. Nevejde se sem. Větší papír už nemáme, ale máme tu tohle. Velké křídy. Přesně to potřebujeme. A kam to jdeme, Flope? Tady venku je dost místa, abys nakreslil velký obrázek. Kde? Tamhle. Můžeš kreslit na chodník. Ale to se nedělá, Flope. Nebude to vadit. Zkus to. Tady. Tak jo. Co to je? To je oko. Oko? Aha, je veliké. Ano, je to dinosauří oko. Můj dinosaurus má velké nohy a dělá dub, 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 dub. A co je tohle? To je dlouhý ocas namávání. Šu, šu, šu. Dub, dub, dinosaurus. A teď velká, velká hlava. A pak? Už vím, co to je. Velké, velké zuby. A dělá wow. Neboj se, Flope, nesní tě. Flope, co dinosauři jedí? No, to je různé, Bingu. Někteří jedí třeba rostliny, ale někteří jedí jiné dinosaury. Fuj. Můj dinosaurus jí jahodovou zmrzlinu. Mňam, mňam, mňam. Ano, zmrzlinu. Jo. Mňam, mňam, mňam. Mňam. No, opravdu má rád zmrzlinu. Ano. Flope, odkud se dinosauři berou? Vyrostou z vajíčka. Z těch, co si dáváme k snídani? Jo. Až na to, že některá jsou mnohem větší. Asi takhle? Jo, třeba i takhle. Udělej tamhle ty, Flope. Dobře. Ťup, ťup, ťup. A co teď, Bingu? Modrá, na pruhy. Nebojte se, on jí jenom zmrzlinu. Ještě něco? Fialová. Na klikaté čáry. Kliky, háky, kliky, háky. Ahoj. Ta je opravdu klikatá. Ahoj, Pačetko. Ahoj, Flope. Ahoj, Pačetko. Bingu, to je krásný dinosaurus. A jaké má kliky a nádherné háky. Musíš být opatrná. Jsou velmi ostré. Děkuji, Bingu. Hop. Pačetko. Tak zatím. Ahoj. Hotovo. Můžeme si ho vyfotit? Jasně. Dojdu pro telefon. Ukážeš mi tu fotku? To je můj dinosaurus. Ano, je to puntíkosaurus. Flope. Můžu nakreslit dalšího? Dobře, ale musíš si pospíšit. Začíná pršet. Ne, můj dinosaurus začíná mizet. Ano, začíná, protože prší. Já jdu pro deštník. Tak. Bingu? Ty ho zakryj tamhle. Nemůžeme toho dinosaura ochránit na věky, Bingu. Vždyť prší a křída si s vodou nerozumí. Ach jo. Celý dinosaurus se nám pod naše deštníky nevejde. Ach ne.
Pojď sem, Bingu. Hele, Flope, ocas už je pryč a teď i nohy. O, už přestává pršet. Ale můj velký dinosaurus celý zmizel. Ano. Já chci, aby se sem vrátil. Nemůže se vrátit, Bingu, byl přece z křídy. O... Ale budeš ho mít navždy, vyfotil jsem ho. Vzpomínáš? Jo. O, hele, Bingu, zůstalo tady to dinosauří oko. Teď už to není oko. Ne? Na. O, je to puntíkosauří vajíčko. To ano. Dobrá práce, králíčku Bingu. Ahoj, nakreslil jsem obrázek na chodník. Smí se to, když to děláte křídou. A tak jsem nakreslil dinosaura. A byl to obrovitánský puntíkosaurus. Wow! Ale pak začalo hodně pršet. A celý můj obrovský puntíkosaurus se smyl. Byl jsem smutný, ale nakreslil jsem další obrázek. Bylo to velké puntíkosauří vajíčko. Křída vám nevydrží na pořád. Ale to nevadí, protože si můžete nakreslit něco nového. Dinosauři z křídy, to je Bingův svět. Wow! Ah! Motýl. Nedaleko za rohem jen kousíček, s kamarády si dnes kreslí králíček. Je, hele, motýlek! Oh. Páni! Oh. Ano! Nechce zůstat v klidu. Je překrásný. Máš ho na papíře, Sulo. Juu. Já zbožňuju motýlky. Podívejte. Ano tak. Podívejte, kam pak letí. Byl unavený. Necháme si ho? Ne, to nemůžeme. Motýly nepatří dovnitř. Flop má pravdu. Musí být někde venku u kytič. Ano! Letí ponem, chytíme ho! On chce letět ven. Hele! Myslím, že máš pravdu. Zkusme mu pomoct. Co to dělá? Tam ne, motýlku. Já ho chytím. Ne, opatrně, pando. S motýly musíš být opatrný. Jsou velmi křehoučtí. Otevřeme dveře a všechna okna a on si najde cestu sám. Dobře, otevřeme dveře. No tak, motýlku, už musíš letět ven. Podívej se, motýlku, všechny kytičky jsou tamhle. A kde je teď? Nevidím ho. Motýlku, kde pak jsi? Už někam odletěl. Asi ano. No, takže jsme mu úspěšně pomohli, že ano? Ale mně se moc líbil. Mně taky. Já vím, že ano. Možná bychom mohli nakreslit vlastní motýly. A motýly se dají nakreslit chytrým způsobem. Potřebujete kus papíru. Papír. A teď nakreslíme jen jednu stranu. Takhle. Tak dobře. Jo. Skvělé. Můj obrázek je krásný. A teď ho přeložte. Přeložit. Zmáčkněte. A teď otevřete. To je motýlek. Můžem udělat dalšího, prosím. Ale nejdřív tyhle pověsíme, aby uschly. Pojď, Bingu. O nic nejde, Bingu. Můžu to sklidit úplně sám. Dobrý nápad. Motýlku, pojď sem. Pomůžu ti. Kytičky, našel jsem toho motýla. Chci se podívat. Tak kde je, tady. Bingu? Tady, já ho držím. Tak, motýlku, teď už jsi venku. A proč už teda neodletí? Je.
No a co je to s ním? Tak se podíváme. On je mrtvý? Ano. Myslím, že ano. Ach ne! Je to smutné. Rozmáčkl ho. Nerozmáčkl. Byl jsem opatrný. Uzdrav ho zase, Flope. To nejde, Bingu. Chudák motýl. Malá sůl. Já jsem mu chtěl jenom pomoct ven. Ano, chápu to, Bingu. Já vím, ty s tomu motýlovi pomáhá. Ano. Ale myslím, že si ho držel trošičku moc pevně. No tak co s ním uděláme, Amo? No, když něco umře, měli bychom to pohřbít a pořádně se rozloučit. To je dobrý nápad. Tady, tohle je skvělé místo. U kytiček. Co to děláš, Flope? Já jen dělám motýlkovi trochu pohodlí. Náš motýlek má pohodlíčku. A teď se s tím motýlkem musíme rozloučit. Pápa, motýlku. Sbohem, motýlku. Spyslat se, motýlku. Měj se hezky. Bingu, ahoj. A děkujeme, že jsi nám přišel rozjasnit náš den. Ano. Ano. A tak si tě všichni budeme pamatovat. Ano. Chudáčku, motýlku, budeš osamělý. Bingu, mohli bys s ním kamarádit naši kreslení motýlci. Ano. Myslím, že by ten motýl byl moc rád. Můj bude motýlkovi dělat společnost. Tak jo, jdeme na to. Můj bude tady, vedle něj. Tady máš, motýlku. Já toho svého dám sem. Hele. Naši motýlci mávají křídly. To je nádhera. To je krása. Ano. Takže teď už motýlek nebude sám. To je moc milé, králičku Bingu. Nakreslil jsem obraz a pak přiletěl dovnitř motýl. Chtěl jsem mu pomoct dostat se zpátky ven, ale držel jsem ho moc pevně a rozmáčkl jsem ho. Flop ho nemohl uzdravit a já se rozbrečel. A tak jsme ho pohřbili u kytiček a rozloučili se s ním. A pak jsme mu dali obrázky. Když přiletí dovnitř další motýl, nechám ho radši, aby vyletěl ven sám. Motýly, to je Bingův svět. Nikdy na našeho motýla nezapomenu. Thank you.